Ahoj, tak je zdravím u dalšího videa na téma Shopaholic Adele. A o čem bude řeč? Bude opět o jejím výdělku. V komentáři se mi dostalo to, že Adela je na invalidním důchodu, bere nějakých prýdlivých 1000, ale teď ta prvička přijde teď. Ona si viděla v průměru nějakých 30 až 40 tisíc za měsíc, jo, hoši. Takže, jako, pardon, ale člověk, co chodí do práce a tak, já jí to neberu. YouTube kanál má založený na hejtrech a tak. Takže, co víc, dokud i to sype, je to dobrý, až jí to přestane sypat, tak pak bude v prdeli. A jaký názor máš na to ty? Je lepší být za blbce, nechávat se urážet a tak, a místo nějaký prachy, nebo bej normální, budeš vydělávat hovno a tak nějak. Takže je to jenom na tobě, no. Video, který jsem dal na YouTube 23.4. tak má nějakých 40 zhlédnutí, což je docela svoboda. Můj cíl je vytvořit mý YouTube kanál u průměru 1000 odběrů a tak. Tím pádem bych mohl tady zapnout prodížení. A teď je dotaz. Je někdo ochotný mi pomoct a dotáhnout to na 1000 zhlédnutí? Mám YouTube kanál, kde mám skoro 4000, ale tam nedávám tyhle ty scény. No, dál, o čem se budem bavit. Asi se nebudem bavit o ničem, ale já říkám, no, Shopaholic Adele vydělá nějakých 30-40 tisíc za měsíc a má to postavení na hejtrech, takže čím větší lidi narávají a tak, tak má větší tržby. Takže asi tak nějak. Dívej tohle video a menší dotaz. Pokud máš invalidní důchod a teď nevím, jak to říct, ale možná je menší dotaz. Pojď odvádí daně. To je ten důvod. Jestli odvádí daně. A ještě menší dotaz. Teda menší připomínka za to, že podle mě ten její přítel nechodí z ní z lásky, ale za to, že má z ní prachy, veď. Tak by mě zajímalo, co on dělá za práci a tak. A co jsem si všimnul, tak mám takový menší dotaz, že na Adele vydělává úplně někdo jiný. Ne ona, ale nějaký její, jak to říct, já vám to řeknu. Shopaholic Adele, podíváme se na to. Můj názor je ten, že na ní vydělává nějaký Michal Hradil. A to, je to sice hezký, jo. Že jí možná s tím pomáhá, ale podle mě on si to bere nějaký procenta. Protože jak to bývá, nikdo to nedělá zadarmo. Takže asi tak nějak. Takže můj názor je takový, že Adele té dlouho nebude. Takže děkuju, že sleduješ tohle video. Odebíráš, lajkuješ a sdílíš. Takže kdo bude sdílet tohle video na svém YouTube, teda na svém Facebooku a tak, tak dostane pusu od Adély. A to se mi platí. Takže děkuju, sleduj a odebírej. A cíl je mít 1000 odběrů, takže
Čau.